Druhá světová válka, část 21. V mapování průběhu druhé světové války jsem dospěl k dění na západní frontě. I když den D, operaci Overlord, neboli vylodění spojenců Normandii, provázeli od samotného počátku zmatky, nesrovnalosti a omily, musíme připustit, že se jednalo o nejmasovější vyloďovací operaci v dějinách lidstva. Dosud nikdy se nestalo, že by se v tak krátké době přeplavil přes moře a byl vyloděn téměř milion vojáků. Po dobytí Francie a průniku spojeneckých vojsk do vnitrozemí nastal logický problém. Byl způsobem velmi opevněným přístavem v Antverpách, který tudíž spojenci nemohli používat, a proto museli řešit zásobování jiným způsobem. Po osvobození Paříže museli proto Američané vytvořit zásobovací systém, kdy nákladními vozidly přiváželi až z Normandie vše potřebné pro další průběh bojů non-stop. Nákladní auta neustále pendlovala mezi skladišti v Normandii a frontovou linií. Tomuto zásobovacímu systému Američané říkali Red Ball Express. Naprostou většinu řidičů tvořili američtí černoši. Bílých řidičů bylo jen velmi málo. Tento systém fungoval po celé 3 měsíce, tedy od srpna do listopadu, kdy byl konečně dobyt a pro americké zásobování otevřen přístav v Antwerpách. V září pak dospěla válečná situace k dalšímu mezníku lidských dějin, alespoň co se válečnictví týče. Byla spuštěna operace Market Garden. Byla to největší výsadková operace v dějinách lidstva a měla za úkol obsazení důležitých mostů přes Rýn a dalších důležitých strategických míst v Němci stále ještě obsazeném Holandsku. V případě úspěchu této akce by se spojencům naskytla příležitost obejít ze severu silně opevněnou a bráněnou Siegfriedovu linii. Tuto operaci naplánoval a prosadil u vrchního velitele všech spojeneckých armád generála Eisenhowera britský maršál Montgomery. A tak se na tu akci podívejme zblízka. Operace byla zahájena 17. září 1944 a zúčastnili se na ní jak britští, američtí, tak i výsadkáři Polska. U Eindhovenu se skočila americká 101. výsadková divize se jménem Screaming Eagles. Poblíž Nijmegenu byli vysazeni příslušníci americké 82. výsadkové divize, ta se jmenovala All American, a k těm se 20. září podařilo úspěšně obsadit důležitý most přes rameno Rýnu, řeku Vál, právě u Nijmegenu. Nejpočetnějším výsadkem byly britské jednotky. První výsadková divize byla vysazena nejhlouběji v týru nepřítele, západně od Arnhemu, a velel jí Roy Urquhart. Přesněji to bylo mezi vesnicemi Ede, Wolfhenze a Oesterbeck. Kvůli velmi špatnému počasí se opozdil až do 21. září výsadek první polské výsadkové brigády pod velením generála Stanislava Sosabovského, a právě tento výsadek byl masakrován již při přistávání na padácích. Úkolem všech výsadkářů ještě bylo obsazení 3 mostů přes řeku Nederrhein, což bylo severní rameno Rýna, dále pak železniční most u Oesterbecku, ale výsadkáři přišli pozdě a most byl Němci zničen. V oblasti, kam padali výsadkáři, však odpočívali po předešlých bojích 2 elitní divize Waffen-SS, a to 9. tanková divize SS Hohenstaufen a 10. tanková divize SS Frundsberg. Výsadkáři, kteří přistáli u Arnhemu, se s těmito divizemi okamžitě dostali do prudkých bojů. Nejtragičtějším faktem na všech ztrátách bylo, že holandský odboj ještě před zahájením této operace, tedy operace Market Garden, informoval rádiem Londýn, že právě u Arnhemu se nachází silně ozbrojené tankové jednotky a že je jich hodně.
Odbojáři též hlásili, aby byla operace právě kvůli tomuto zjištění odvolána, což by i akceptoval Eisenhower, ale Montgomery si ji prosadil. Přímo v Arnhemu se vedly velmi těžké boje o most, který se nakonec jednotce pod velením Johna Frosta podařilo částečně obsadit, ale to jenom na severním konci. Jižní konec mostu byl v držení Němců. Bližší výsadkáři však dokázali neuvěřitelné. I přes několikanásobnou převahu německých vojáků a hlavně tanků, proti kterým byli výsadkáři téměř bezmocní, protože neměli protitankové zbraně, až na malý počet bazuk, kterými tanky přece jenom ničili, dokud jim nedošlo střelivo, a nakonec však Britové most museli opustit a stáhnout se, aby nebyli zajati. Shromáždili se západně od Arnhemu a jejich zbytky, ostatní padly, byly 25. září evakuovány do míst ovládaných spojenci. Všichni ranění vojáci, spolu s nimi zůstali všichni lékaři, výsadkové jednotky a ošetřovatelé, byli nakonec zajati, ale konce války se většinou nedožili. S největší pravděpodobností byly jednotkami SS postříleni. Největší počet obětí však měli Poláci. Jak už jsem říkal, byli vysazeni přímo do míst, kde byly umístěny jednotky SS a Poláci mnohdy na Němce pálili ještě ve vzduchu a také pod sprškou kulek ve vzduchu umírali. Přesto ti, co přestání přežili, tvrdě s Němci bojovali a nakonec se někteří z nich po povoleném ústupu a evakuaci dostali zpět ke spojencům. A jedna perlička nakonec této neslavné operace, kterou i přes varování odbojářů prosadil tvrdohlavý Monty. Nedobrovolnou přímou svědkyní této operace byla i pozdější světová filmová hvězda Audrey Hepburnová, která zde tehdy ve svých 15 letech s matkou pobývala v rodinném sídle nizozemského šlechtického rodu Van Heemstra, ke kterému Audrey patřila. Když se mnohem později natáčel skvělý americký film popisující téměř dokonale celou akci Market Garden, a nutno podotknout, že film byl obsazen skvělými herci, dostala Audrey Hepburnová nabídku, aby si zahrála jednu z rolí v tomto filmu. Ten film se jmenoval Příliš vzdálený most. Audrey ji však odmítla s tím, že již nechce oživovat znovu různé zážitky, které v době války tady prožívala. Byla svědkem i vraždění zraněných britských a polských výsadkářů, což muselo tehdy v mysli 15-letého děvčete zanechat nesmazatelný dojem. Operace Market Garden probíhala ve dnech 17. až 25. září 1944 z Nizozemsku a skončila německým vítězstvím. Na straně spojenců se akce zúčastnili vojáci Velké Británie, USA, Polska a Kanady proti Němcům a také Poláci. Vrchním velitelem této operace byl Bernard Law Montgomery, jemuž sekundoval z Anglie velitel letecka Frederick Browning, vrchním velitelem byl samozřejmě Dwight Eisenhower a přímo na místě byli velitelé Roy Urquhart za Británii, James Gavin a Maxwell Taylor za USA a generál Stanislav Sosabovsky, který velel polským výsadkářům. Akce se za spojence zúčastnila první obrněná divize, druhá pěší divize, třetí výsadková divize a první nezávislá výsadková divize. Dohromady bylo vysazeno na 20 000 mužů. Němci zde měli stejný počet vojáků, ale navíc mnoho těžkých tanků a dalších těžkých zbraní. Počet padlých spojeneckých vojáků přesně neznáme, ale bylo jich nejméně 15 a nejvíce 17 500. Podle současného posledního bádání se historikové spíše kloní k vyššímu číslu padlých. Němci měli mezi 7,5 až 10 000 padlých a opět se historikové spíše kloní k vyššímu číslu. Operace Market Garden byla pro spojence jednoznačným fiaskem. Určené cíle nemohli výsadkáři nejen dobít, ale pak, pokud se jim to podařilo, i udržet.
Důvodem bylo ohromné zpoždění tankových a motorizovaných jednotek, které měly během 3 dnů dorazit na místa výsadků. Ale prudké ostřelování úzkých silnic přehuštěnou technikou a neustálé odstraňování zasažených tanků a dalších vozidel ze silnice, to vše udělalo plánovačům z britského generálního štábu velkou čáru přes rozpočet. Mnoho vojáků padlo, bylo zajato, posléze zastřeleno jenom proto, že maršál Montgomery si chtěl dokázat, že vrchním velitelem všech spojeneckých vojsk v Evropě měl být on a nikoliv americký generál Eisenhower. Neúspěchem operace Market Garden vyvstala před spojenci nutnost střetu na obávané obrané Siegfriedově linii. Boje na této linii jsou popisovány jako bitva v Hertengenském lese. Byla to celá série tvrdých střetů amerických a německých vojáků, odehrávající se již na území Německa v hustě zalesněné oblasti, východně od belgicko-německých hranic. Jedná se o nejdelší bitvu, jako kdy americká armáda vybojovala. Jedny z nejtvrdších bojů vybojovala americká 28. pěší divize. Známá, ta bitva je známá jako Krvavé vědro. Ta se stala v oblasti měst Schmidt a Wozenack terčem soustředěných tankových útoků, tedy a 28. pěší americká divize. Na konci bitvy byla tato divize zredukována jenom na třetinu svého původního stavu. Byla proto po bitvě odeslána na odpočinek a doplnění stavu do oblasti Ardenského lesa. Ale tam se jen o necelý měsíc později stala účastníkem další velmi tvrdé bitvy v Ardenách. Bitva v Hertengském lese jako součást boje o Siegfriedovu linii trvala od 19. září 1944 do 26. února 1945 a odehrála se, jak jsem si ji zmínil, na německo-belgické hranici. Skončila jednoznačným vítězstvím Německa. Tuto bitvu vybojovali pouze státy USA a Německo. Vrchním velitelem spojenců byl generál Omar Bradley, jemuž sekundovali Courtney Hodges, Leonard T. Giroux, Joseph Lawton Collins a Norman Cotta. Velitelem Němců byl maršál Walter Moder a na straně USA se bitvy zúčastnilo 120 000 mužů a Německa 80 000 mužů. Američané měli v této bitvě v Hengenském lese 33 000 mrtvých. Z toho však zemřelo 9 000 vojáků následkem palby omylem do vlastních řad. To znamená, že Američané, dělostřelci američtí, zabili 9 000 vlastních vojáků. Němci tam měli 28 000 padlých. Současně s touto bitvou, přesněji řečeno se jednalo o konec bitvy, probíhala i zimní německá protiofenzíva známá jako bitva v Ardenách. Jednalo se o poslední pokus nacistů zvrátit průběh války na západní frontě, protože i vrchní velitel Adolf Hitler v této době již věděl, že na východní frontě již fakticky prohrál. Německá zimní ofenziva probíhala od prosince 1944 do ledna 1945. Bitva, respektive německý název této operace, zněl Strash na Rýně. Německy se to řeklo Wacht am Rhein. A v anglosaském světě se zase o bitvě v Ardenách hovoří jako Bitva o výběžek, anglicky Battle of Bulge. Někdy se v německých zemích hovořilo i o Rundstedtově ofenzívě, ale přitom sám maršál Rundstedt přímo zuřil, když se o ofenzívě někdo zmínil a použil jeho jméno. Operaci formálně vůbec nevelel, byť byl formálně v čele německých armád, ale zde v této bitvě spíše působil jako prostředník mezi Hitlerem a svými podřízenými, kteří skutečně přímé bitvě veleli. Plánovačem zimní ofenzívy byl ve skutečnosti sám Adolf Hitler za pomoci Waltra Modela a generála Hasso van Manteuffela. V prosinci 1944 již v Německu nikdo nepochyboval, že válka je prohraná a přibývalo generálů, kteří by rádi uzavřeli se západními nepřítelem příměří. Věděli až příliš dobře, že se Stalinem nemá smysl o něčem podobném jednat. Na území Sovětského svazu a jeho lidu
se nacisté dopustili takových nelidských zvěrstev, že by sovětská strana přijala něco jiného, nežli naprostou porážku a zničení nepřítele, vůbec nepřipadalo k úvahu. K defétistickému názoru německých generálů přispělo i velice rychlé osvobození Paříže a státu Beneluxu spojenci. I samotní západní spojenci se domnívali, že válka rychle skončí tím, že se nacisté vzdají a kapitulují, nebo že je svou materiální i lidskou naprostou převahou rychle převálcují. Ale Hitler stále doufal. Nehodlal se smířit s defenzivní rolí na západní frontě. Stále, téměř do poslední chvíle doufal v dokončení tajné zbraně, kterou, jak víme až po odtajněných německých dokumentech, měla být atomová bomba. My ale dnes také víme, že němečtí vědci šli cestou těžké vody, deutéria, což byla slepá ulička, zatímco Američané vsadili na plutonium a počátkem roku 1945 začali s dokončovací prací na první atomové bombě Little Boy, kterou v srpnu svrhli na japonskou Hirošimu a o něco později další bombu na Nagasaki. Ale o tom si budeme ještě podrobněji povídat později. Hitler věděl, že proti Rudé armádě s jejím ohromným průmyslovým zázemím a náladou vojáků nemá smysl ani uvažovat o příměří, ale u západních spojenců, kteří museli být zásobováni dlouhou cestou přes moře, jakou s takou šanci viděl. Toto se domníval, že kdyby připravil spojencům těžkou porážku s mnoha ztrátami, měl by možná lepší pozici k vyjednávání. Podle neověřených zdrojů, tedy podle ústního vyprávění účastníků, dostal Hitler inspiraci k zimní ofenzivě již 16. září 1944 na konferenci o západní frontě, kdy nakreslil na mapě protiofenzivu tam, kde ji Američané vůbec nečekali, právě v hustě zalesněných a málo přístupných Ardenách. Konečným cílem mělo být město Antwerpy. Velmi výhodně načasoval i počátek útoku, kdy v Ardenách bývá špatné a mlhavé počasí, které by prakticky eliminovalo naprostou a zdrcující převahu spojenců v letectvu. A to by se mělo podepsat i na zhoršených podmínkách při nutném zásobování mohutné spojenecké armády. Hitler správně i předpokládal, že v době plánovaného útoku kolem Vánoc bude značná část převážně britských velitelů nepřítomná, že budou Vánoce trávit doma u rodin na ostrovech. A skutečně tomu tak i bylo. I když podle statistik produkoval německý průmysl, a to včetně všech porobených zemí v Evropě, nejvíce vojenského materiálu za celou dobu války, přece jenom nemohl konkurovat spojeneckému potenciálu. I před začátkem ofenzívy neměl Wehrmacht dostatek sil pro útok v požadovaném rozsahu a neměl ani požadovaný počet vojáků. Německá armáda disponovala pro první úder 970 tanky a se 450 tanky po rozvinutí útoku. Ale samotní přeživší němečtí důstojníci udávali menší čísla nežli oficiální statistiky. Hovořili o 800 tancích. I Luftwaffe byla prakticky v troskách a měla jen asi 1000 stíhacích bombardérů, ale ani vojenské útvary nebyly 100% naplněné vojáky. Naproti tomu spojenci disponovali takovou rezervou, že jen za pouhé 4 dny po útoku dokázali zdvojnásobit počty vojáků, včetně těžké techniky, na 180 tisíc mužů ve zbrani. Hitler původně stanovil datum útoku na 25. listopad, ale generálové ho přesvědčili, že se nedá dodržet. Proto datum nejdříve posunul na 10. prosinec a později až na 16. prosinec. Navíc změnil název operace na místo Wacht am Rhein, tedy Stráž na Rýnu, na Herbstnebel, což znamená podzimní mlha. A je ještě nutno podotknout, že německá generalita byla proti tomuto celému plánu. Měli námitky, že v té době již Wehrmacht neměl dostatečné materiální zásoby na tak rozsáhlou akci. Například pohonných hmot bylo zoufale málo. Ale jak už jsem řekl,
Nedostávalo se mu ani vojáků, prostě jich Německu víc nebylo. Plán proto počítal s tím, že Wehrmacht bude využívat spojeneckého válečného ukořistěného materiálu. A dokonce byl vypracován podrobný plán, kde se americké sklady, především paliva, nacházejí a tam se měl napřít německý útok. Plán počítal s tím, že 6. tanková armáda SS pod vedením SS Obergruppenführera Josefa Dietricha a 5. tanková armáda Hasso von Manteuffela za podpory 7. armády generála Ericha Brandenberga prorazí frontu šířce 150 km od města Monschau na severu po město Echternach na jihu. Hitlerův plán předpokládal, že za příznivého počasí, tedy za mlhy nebo nízké oblačnosti, kdy spojenecká letadla nebudou moci vzlétnout, dosáhnou jeho tanky břehu Mázy za 2 dny. Po překonání této řeky měly tanky pokračovat na Antwerpy a další jednotky pak přes Brusel k přístavním městům na březích La Manche. Plán Adolfa Hitlera také předpokládal s vysazením celé řady diverzantů, oblečených do spojeneckých uniform a hovořícími perfektní angličtinou za frontovou linii. Naprosto přitom kašlal na nějaké ženevské dohody, které to již od první světové války zakazovaly, a tito diverzanti, pokud byli zajati, byli většinou okamžitě bez soudu popravováni. Tito diverzanti měli za úkol vnášet zmatky do spojeneckých přesunů, vyřazovat spojení, měnit i ukazatele na křižovatkách, zkrátka vnášet do řad spojeneckých vojsk co největší zmatek. Velením těchto diverzních jednotek byl pověřen SS Obersturmbannführer Otto Skorzeny, který dokázal osvobodit Mussoliniho, vězněného po pádu jeho režimu v Itálii v roce 1943. Další jednotky měly být vyslány do nepřátelského Týlu, měly být motorizovány a jejich úkolem bylo obsadit mosty přes řeku Mázu a udržet je do příjezdu německých čelných útočných jednotek. Proto bylo množství německých vojáků ještě před útokem vysazeno za spojeneckými liniemi. 6 dní před začátkem ofenzivy, tedy 10. prosince 1944, přenesl Hitler svůj hlavní stan z Vlčího doupětě do Orlího hnízda. Německy se to jmenuje Adlershorst v pohoří Taunus, poblíž města Bad Nauheimu v Porýní, odkud chtěl osobně řídit průběh bitvy. Ještě předtím, v listopadu, ale spojenci zaútočili na západní vál, který tvořila celá série opevnění a podařilo se jim ho prolomit severně od pohoří Ardeny. Následoval rychlý a nezadržitelný postup na Cáchy, které dobyly, a ty se tak staly prvním větším dobitým městem na území německé třetí říše. Při této akci však na obou křídlech útočných jednotek operovaly slabé a neskušené, ale i neúplné americké jednotky 12. skupiny armád generála Omara Bradleyho. Celých 129 km dlouhý úsek v Ardenách tak bránil jen 4 divize amerického 8. sboru generálmajora Troye Middletona. A právě tady selhaly spojenecké výzvědné služby. Podali totiž hlášení, že tento sektor není považován z jejich vojensko-strategického hlediska vůbec důležitý. Proto sem byly poslány pouze 28. a 4. divize, které zde byly po těžkých bojích, aby se zotavili a odpočali. A dále zde byla naprosto neskušená a čerstvě přivezená po přistání v Normandii 106. pěší a 9. obrněná divize, které ještě nikdy do bojů nezasáhly ani se nezúčastnili jakéhokoliv styku s nepřítelem, naprostí nováčkové. Později se objevily informace o kumulaci německých vojsk na belgicko-lucemburské hranici, ale i tato informace jaksi zapadla a do blízkosti nebyla přesměrována žádná jednotka na pomoc. Eisenhowerův zpravodajský štáb velmi špatně odhalil situaci a domníval se, že se bude jednat o nevýznamný protiútok v obsazených oblastích Cách. Byl proto i důvod. Německo již nemělo dost sil k provedení nebezpečné ofenzívy, a to kdekoliv, a mohlo dosáhnout pouze dočasné převahy, a to i za cenu oslabení dalších úseků fronty.
Proto zpravodajci považovali eventuální útok za nesmyslný a fakticky neproveditelný. Konec konců stejně uvažovalo i mnoho německých generálů, kteří Hitlerův plán nezdíleli a tvrdili, že je ofenzíva odsouzená k nezdaru a přijde při ní o život mnoho vzácných lidských sil, které by bylo potřeba k obraně země. Mezi těmi, kdo proti Hitlerovu plánu protestoval, byli i oba hlavní strategové, kteří měli plán doladit a provést, maršálové Model a Rundstedt. Oba, nezávisle na sobě, varovali, že tento plán vůbec nic nevyřeší, je předem odsouzen k nezdaru a přinese německé armádě jenom obrovské ztráty. Hned po začátku operace vystřízlivěli i polní velitelé, kteří stále ještě doufali, že Hitler má v rukávu novou tajnou zbraní. Maršál Rundstedt po válce ve svých pamětech napsal, cituji, byl jsem šokován. Hitler mne vůbec nekonzultoval ohledně možnosti plánu. Bylo mi jasné, že dostupné síly jsou na tak mimořádně ambiciozní plán až příliš nedostatečné. Model byl téhož názoru. Ve skutečnosti žádný voják nevěřil, konec citátu, že cíl dospět Antwerpám je v praxi proveditelný. Navíc oba strategové upozorňovali na nedostatečné zásobování palivem. Vrchní velení Wehrmachtu stanovilo spotřebu podle tabulek udávajících spotřebu přesunu, ale oba polní velitelé ze zkušeností tvrdili, že pro boj v zasněžené krajině může spotřeba vzrůst až na šestinásobek a že je bezpodmínečně nutné minimálně dvojnásobku paliva, má-li zde vůbec být šance na úspěšný dlouhodobější postup. Samotný útok začal 16. prosince 1944 v 5 hodin 35 minut ráno. Zakabaněnou oblohu rozzářila mohutná dělostřelecká příprava 2000 německých děl, která měla vytvořit palebnou přehradu pro postupující německé jednotky. Američané byli naprosto zaskočeni tímto útokem, ale především jeho místem. Současně začaly v týlu Američanů působit nasazené diverzní jednotky oblečené do amerických uniform. Zpočátku sice způsobili poměrně velké zmatky, protože pozabíjeli regulovčíky a postavili se na jejich místa a posílali Američany jinam, než se vlastně chtěli dostat. Druhý jejich úkol, obsadit důležitá strategická místa a především mosty, se jim už nepodařilo splnit. Byť němečtí vojáci hovořili perfektní angličtinou, dopustili se plánovači jedné obrovské chyby. Němci v amerických uniformách hovořili totiž perfektní oxfordskou angličtinou, takže každý Američan poznal, že to nejsou Američané, již při prvních slovech. Podstatná část diverzantů byla proto velmi rychle pochytána a postavena bez soudu před popravčí četu, což bylo běžné zacházení během druhé světové války se špiony. Američané proto zavedli důsledné kontroly. Zastavovali každé vozidlo a posádku, včetně vysokých důstojníků, a ptali se připravenými otázkami z amerického života a prostředí, které mohl znát jenom skutečně ten, kdo v Americe po léta žil. A docházelo samozřejmě i k paradoxům. Kontroloři zadrželi totiž třikrát více mužů, než kolik vůbec bylo vysazeno německých diverzantů. Bylo to vždy, když zastavili britského vojáka nebo důstojníka. Britové samozřejmě o podrobnostech amerického života mnoho nevěděli a američtí kontroloři zase neznali podrobnosti anglického způsobu života, na nějž se Britové odkazovali. Tato bezdůvodná zatčení opět zvyšovala chaos a zmatek, takže diverzanti vlastně svůj úkol splnili. Válku těch diverzantů přežilo opravdu jenom několik a to byli ti, kteří se převlékli do civilu a skryli se. Ostatní skončili pod salvami popravčích čet. Na závěr této příhody jeden kuriozní případ. Kontroloři dokonce zadrželi jednoho z amerických generálů, který se nikdy nezajímal o sport, tudíž nedokázal vyjmenovat vítěze posledních 10 ročníků americké baseballové soutěže.
Generál byl odvlečen na shromaždění podezřelých a teprve tam vysocí důstojníci jeho vlastního štábu zjistili, koho to vlastně vojenští policisté zadrželi. Byl to vrchní velitel vojenské policie na celé evropské západní frontě, tudíž vrchní velitel i těch, kteří ho jako špiona zadrželi. A nezacházeli s ním vůbec v rukavičkách, spíše naopak, protože byli přesvědčeni, že to je nacistický špicl, a přesto jim onen generál poděkoval za dobrou práci a vůbec se jim nemstil. A to bylo co říct. Chaos mezi spojenci však panoval i z jiného důvodu. Po zjištění přítomnosti německých diverzantů v amerických uniformách paralyzoval strach z možného atentátu i činnost štábů nejvyšších vojenských velitelů. Příslušné rozkazy jednotkám byly vydávány pozdě, což velice nahrávalo do noty Němcům. Zpočátku jim pomáhalo i počasí, bylo zataženo nízkou oblačností, mlha se válila po zemi, což spojencům znemožňovalo prakticky provést letecký průzkum, aby zjistili rozsah německého útoku a počet sil. Jakmile se později vyčasilo a vykouklo slunce, spojenecké letectvo německé jednotky rychle rozdrtilo, ale o tom až později. Hned prvního dne německého útoku byli Američané tak překvapeni, že nekladli odpor a jejich jednotky byly jedna po druhé ničeny. Němci místy vytvořili průlom s klínem až do hloubky 80 km. Jednotky 5. německé tankové armády deklasovaly americké divize, byly to 28. a 106. a postupovali dále k určeným cílům. Vůbec 5. německá tanková armáda si vedla ze všech jednotek nejlépe. Dostala se až do vzdálenosti pouhých 10 km od určeného cíle, tedy břehu řeky Mázy ke Kál. Zároveň Němci u městečka Bastoň obklíčili spojence, kde se nalézala velice strategická křižovatka, důležitá pro zásobování, a tu drželi urputně se bránící obklíčení Američané. Vázali na sebe mnoho sil, které pak chyběly v pokračování útoku. Tuto oblast bránili vojáci 101. výsadkové divize pod vedením amerického generála Anthonyho McAlifam a rvali se ze všech sil. Neměli přitom nic. Žádné zásobování, nedostávali ani munici, ani potraviny. Byli zcela odříznuti. Němci dokončili obklíčení 20. prosince a okamžitě na celé městečko započala nemilosrdná palba německých děl a útoky zbytků Luftwaffe. Obklíčení vojáci proto museli být zásobováni ze vzduchu. Dopravní letadla létala i za špatného počasí, protože bez zásob by výsadkáři byli pobiti. Za pěkného počasí musela však dopravní letadla čelit německé Luftwaffe, se kterou si ale rychle poradili spojenecké stíhačky. Obklíčenou 101. divizi se vydal zachránit se svou 4. obrněnou divizi generál Patton. 3 americké kolony tanků z různých směrů zaútočily na 5. výsadkovou německou divizi, která bojovala s obklíčenými Američany. Později se k Pattonovi přidali i další jednotky, a tak od 26. prosince o 4 hodin 45 minut ráno byly německé jednotky pod zdrcující spojeneckou palbou. Jakmile skončila, následoval tankový útok na vesnici Asenoa, kde byla německá posádka rychle rozdrcena, a ještě týžden bylo městečko Bastoň osvobozeno z obklíčení. O tom, jak krutá to byla bitva, svědčí i to, že Němců bylo zabito 12 000 a 3900 Američanů též padlo. Jenom tady. Bylo zničeno 150 obrněných vozidel na americké straně a 200 na německé. A opět jeden paradox. Všichni výsadkáři ze 101. divize ani jednou nepřiznali, že potřebovali pomoc při záchraně z obklíčení. Tvrdili, že se probojovali sami. I toto je americká mentalita. Vždyť kdyby nebylo statečných letců, došlo by parašutistům munice již druhý den a neměli by ani čím střílet. A druhý fakt. Výsadkáři neměli proti německým tankům naprosto žádnou zbraň. Takže kdyby nepřijel Patton, 101. divize by byla patrně vybita do posledního muže.
ale oni tvrdí, že se dostali z obklíčení sami. Na jižním křídle německého útoku byla 7. armáda zastavena, aniž by se jí podařil větší průlom. A podobná situace byla i na severním křídle 6. tankové armády SS. Ta se nedokázala dostat přes Eisenborský hřeben. Pouze některé její části postoupily do větších hloubek amerických pozic. Hlavním důvodem neúspěchu Němců byla katastrofická situace s nedostatkem paliva pro tanky, ale i narůstající odpor spojenců. Maršál von Rundstedt proto Hitlerovi navrhl přesunout jednotky SS do sektoru 5. tankové armády, kde by mohli podpořit mnohem úspěšnější postup. Ale i přes Hitlerův souhlas se německé tanky zastavily. Plánované využívání spojeneckých skladů paliv totiž nevyšlo. Ustupující Američané zapalovali tankovací stanice, ničili zásoby munice a dokonce znehodnocovali potraviny, aby je Němci nemohli využívat. A tak Němci namísto natankování nacházeli jenom celé stanice paliva. Oni. Dne 19. prosince 1944 proběhlo pod patronací vrchního velitele spojeneckých sil v Evropě generála Eisenhowera setkání ve Verdénu se všemi velícími důstojníky spojenců. Tam se dohodlo, že Pattonovy oddíly budou přesunuty z východu na ohrožený sever a ihned začal přesun o 250 km do výchozích pozic k útoku na levém křídle Arden. Bylo také rozděleno velení mezi spojeneckými armádami. Jižní části fronty velel generál Bradley a severní části maršál Montgomery, kterému byla svěřena i část amerických jednotek, což ovšem Bradley nesl velice nelibě. Jeden z posledních úspěchů Němci zaznamenali dne 21. prosince. Po úporných bojích se Němcům podařilo vypudit americkou 7. obrněnou divizi generála Roberta Hansbrouka z městečka Saint-Vis. Ale v té době již bylo maršálu Rundstedtovi naprosto jasné, že Němci již nemají síly na další postup a proto požádal Hitlera o povolení stáhnout útočící jednotky na obranou linii. Hitler ale nesouhlasil. Nařídil dodání dalšího paliva a nasazení strategických záloh na posílení skomírajícího útoku. Stalo se. Ale jediným výsledkem bylo pouze několik dalších dnů zcela zbytečných bojů, velké množství zmařených lidských životů a naprosté vyčerpání německých záloh. A pak se změnilo počasí. Vysvítlo slunce, obloha se projasnila a spojenci nasadili ohromné množství svých leteckých sil, kterým již Luftwaffe nebyla schopná zabránit činnosti. Spojenecká letadla se rozdělila. Jedna část napadala vojenské jednotky smrtícími údery, druhá část se soustředila na ničení přísunu německého zásobování. Německé ztráty začaly hrozivě narůstat. Na štědrého dne, tedy 24. prosince, měli v sektoru bojů spojenci již 32 divizí, které začaly na Němce tvrdě útočit a zatlačovat je zpět. Jak von Rundstedt, tak i Montefeuer žádali Hitlera, aby mohli své jednotky stáhnout, jinak hrozí jejich naprosté zničení, ale Hitler to nepovolil. Oba velitelé se neodvážili jednat podle svých znalostí situace a proto Hitlera poslechli. A právě to stálo život mnoho německých vojáků. Organizovaný ústup se mohl obejít bez větších ztrát a německé síly by si zachovaly bojeschopnost při obranných bojích na svém území. Ale takto došlo ke zničení podstatné části německých sil. Rundstedt to později nazval druhým Stalingradem. I tam totiž nebýt Hitlera, mohla být Paulusova 6. armáda zachráněna, kdyby se včas stáhla. A v Ardenách tomu bylo naprosto stejně. Němci spolu s pozemními útoky připravovali i letecký úder na letecké základy spojenců. V této operaci s názvem Bodenplatte vydal Hitler rozkaz, i když byla již pozemní ofenzína zastavena.
Rozkaz Hitler vydal 31. prosince 1944 a následujícího dne v 9.20, tedy 1. ledna 1945, tak Luftwaffe uskutečnila svůj poslední velký letecký úder na západní frontě. Tento úder byl zároveň labutí písní německé ofenzivy v Ardenách. Úder měl uštědřit spojeneckému letectvu zdrcující úder a otočit tak nadvládu na nebi ze strany spojenců ve prospěch Němců. Skutečně se Luftwaffe podařilo v této letecké bitvě zvítězit. Spojenci přišli o velkou část svého letectva v opravdu těžké, velmi těžké letecké bitvě. Bylo to však pro Němce Pyrrhovo vítězství. Ztráty spojenců byly rychle nahrazeny přísunem nových letadel, ale pro Němce byly ztráty, které jim spojeneční piloti způsobili, naprosto nenahraditelné. I když v této bitvě Němci zvítězili, za pouhých několik týdnů již opět ve vzduchu královala spojenecká letadla. Zatímco spojenci v této bitvě ztratili 305 letadel a 190 bylo, ty 305 bylo sestřelených a 190 bylo nezvratně poškozených, Němci přišli o 271 letadel. Ta byla sestřelena a 65 jich bylo nezvratně poškozeno. Ale co bylo pro Němce nejhorší? V bitvě bylo 143 pilotů zabitých, 70 těžce zraněných a 21 německých pilotů zajatých. A tyto ztráty se jim nedařilo nahradit. Prostě další piloty již nacisté neměli. Počátkem ledna 1945 se spojencům podařilo vrátit hranice bojových linií do oblastí, kde byli před útokem. Marný pokus Němců zvrátit výsledek bojů na západní frontě sice zpomalil o několik měsíců spojenecký postup na západní frontě, ale tato ofenziva v Ardenách vedla k naprostému vyčerpání Německa na západní frontě, a to až do konce války, neboť všechny síly vrhlo na východní frontu. A v této bitvě Němci poprvé nasadili nové letadlo. Bylo jim Messerschmitt ME-262, což byl první proudový letoun nasazený do bojů během druhé světové války. Létal až rychlostí 900 km za hodinu, ale jeho nasazení přišlo pro Němce příliš pozdě a v malém množství, takže tento nejmodernější stroj již výsledek války zvrátit nemohl. Němci také do bitvy v Ardenách nasadili nejtěžší tank té doby. Bylo to KPV 6 Tiger 2, ale i nejtěžší sériově vyráběné obrněné vozidlo, stíhač tanků JGDP-6 jak Tiger. Ani to vše však nezabránilo spojencům, aby v této bitvě nezvítězili. Po opětovném dobití Ardenské oblasti začali spojenci objevovat strašlivá zvěrstva Němců. Německé jednotky byly podle SS-áka Pipera instruovány, aby nebrali zajatce. Ovšem pravdou je, že většina německých velitelů tyto instrukce neposlechlo, což zachránilo životy mnoha amerických spojeneckých vojáků, kteří přežili zajetí. V pozdějších procesech tyto důstojníci vypověděli, že Piperovy instrukce a rozkazy naprosto ignorovali. Jedinou jednotkou, která se podle těchto instrukcí během ofenzivy systematicky chovala, byla právě ta Piperová jednotka, která mimo jiné spáchala i tzv. Malmécký masakr. Při němž bylo zcela nesmyslně povražděno 71 amerických neozbrojených zajatců. Došlo k tomu tak, že jeden z německých důstojníků zastřelil pistoli amerického zdravotníka, který ošetřoval těžce zraněného vojáka a německým příkazům, aby se postavil, nerozuměl. Kolem stojící Němci pak spustili palbu ze samopalu do celé skupiny amerických zajatců. Poté, co se toto američtí vojáci dozvěděli, zvýšila se jejich nenávist vůči Němcům. Ale závěrečné hodnocení bitvy v Ardenách, ale i další vývoj na západní frontě, tak o tom si povíme zase až příští neděli.